jsme se sem vydali s kamarádkou. Vzala jsem jí sem je tady poprvé a my už toto nádherné prostředí známe z dřívějška. A vždycky se nám tady moc líbilo, máme moc rádi přírodu, stromy, trávu, jak zpívají ptáci. A teď je nádherně, jak se to tady všechno probouzí, že už není chladno, už se udělalo pěkné počasí a raší listy. A ty zvuky přírody jsou úplně úžasné a nás to tady úplně uklidňuje, naplňuje radostí a dá se tady odpočívat a povídat si a všechno ze sebe dostat, i to, co tíží člověka, a pak se zase dostaneme i k tomu pěknému, takže to člověku udělá dobře na duši.